jenom nabízeli. Teď bych vám měl říct pár slov o archivu, o Waldkraliburském archivu, který k nám přišel. My jsme se snažili celou tu věc dostatečně medializovat, protože jsme se snažili, aby ta věc skutečně měla ve veřejnosti důraz a ohlas, který si zaslouží. Proto doufám, že většina z vás vlastně ví, o čem, a já to chci shrnout jenom pár slovy. Od 70. let vznikal ve Waldkraiburgu, kde bezprostředně po válce se usídlilo několik stovek někdejších obyvatelů okresu Česká Lípa, Duba a Nový Bor. Tak od těch 70. let zde vznikal archiv věnovaný právě těmto okresům. Do toho archivu věnovali jednotliví lidé své pozůstalosti nebo písemnosti, fotografie, které byly součástí jejich myšlenkového světa, součástí jejich staré identity. A činili tak ve snaze, aby ta jejich identita byla zachována. No a nastal rok 2023. Mezitím se situace vyvinula tak, že v Německu a v Bavorsku otázka sudetských Němců bohužel přestala velkou část a zejména mladou generaci zajímat. Potomci sudetských Němců byli plně integrovaní do německé společnosti a své české kořeny vnímali vlastně jenom okrajově. Na druhou stranu, u nás v Čechách nastalo zvláštní období, kdy německé dědictví tohoto kraje, zdá se, přestalo zejména té mladší generaci vadit. To byla možná vzácná doba, která nazála k tomu, aby se učinilo velké rozhodnutí tento úžasný archiv přenést do České Lípy. Poprvé jsme jeli do Waldkraiburgu v září 2023 společně s panem Jozou a s panem Rádlem, kde se celá věc vyjednala. Následovalo stěhování ve dvou etapách. Do České Lípy se v dubnu a v červnu tohoto roku navrátili nebo přijeli sem dvě plné dodávky, plné nejen archiválií, ale i textilií, trojrozměrných předmětů a věcí, které tvořily často po generace přechovávaný důležitý odkaz těch, kteří si ty věci přinesli v těch svých příslovečných 30-kilogramových zavazadlech. Za toto gesto Waldkraiburským velmi děkuji. A chci říct, že je velmi výjimečné. Svět, ve kterém dnes žijeme, není úplně jednoduchým místem. Vidíme celou řadu konfliktů, bohužel i v Evropě a vlastně docela blízko nás. Vidíme to, že v různých zemích okolo nás získávají stále větší váhu nacionalistické, šovinistické, fašizoidní nebo populistické strany. Vidíme, jak se demokracie otřásá v základech v Maďarsku, v Rakousku, konec konců v Americe. Uvidíme taky, co ten aktuální vývoj přinese. A tady při těch všech hrozících možných nebezpečích najednou vidíme, že u nás ve střední Evropě v tom vztahu mezi Čechy a Němci jsme vytvořili něco velice vzácného, nějakou harmonii, která tady nebyla přinejmenším 150 let. Tohoto momentu bychom si měli velmi vážit a možná, že by mohl být příkladem. Tento region to měl mnohokrát v dějinách složité a naše vztahy mezi národy ve střední Evropě nebyly vždycky jednoduché, čili to, co dnes máme, o to se starejme jako o vzácnou květinku, zalévejme to a podporujme to podobnými iniciativami, jako je ta naše. Nyní dámy a povolte, nyní poprosím pana Daniela Baumgartnera, aby nám přečetl zdravici, kterou posílá paní Elke Kajper ze Sklářského muzea ve Waldkraiburgu.